Čeč, chlopaky, dneska si ukážeme, jak přišít gumé do galot. Ja? Takže najdeme si starou gumé někde, něčím, čím. Někde tu byla. To není má guma. Ještě to nevě. Tref se, sakra. Je to to normální? Někdy to bylo před chvílou. Teď jsem se na něj díval ještě. Je tu. Už jsem ji viděl. Je švíňa. Tak. Konečně. Tak. Teď si tak přiměříme. Asi tolik. By mohla stačit. Co? No. Asi jsem trošku zhodil za poslední dobu. No. Stejně nemám jehlu. Musím pro jehlu. Tak. Můžeme pokračovat. To byl taky but. Fajný. Krásný. Takže. Napíchané už to tu je. Můžeme využít. Teď. Jak se to robilo. Asi bude stačit. To bylo asi tak. No. Tak. A jdeme prošívat, no. Uděláme nějaký takový cigý hostech. Jak se mi to nechce zatáhnout. No, to bude dobré. Ten už je lepší o něco. Jsem se netrefil, ale to myslím nevadí vůbec. Nějak se mi to zahuzdilo tady, ale to bude dobré. No, vynikající. Tak jsem si to představoval. Ještě jsem se trefil, dobré. Myslím, že to bude stačit.
No. Tak. Do buty. Zapíchneme. Teď jak se to... To jsem měl tam vlastně nechat, že? No, teď už je pozdě. Tady mám nějaké to očko, tak to můžu využít, ne? No. Tak. Tak. A. No, to se mi... Tak nic, no. Tak ještě raz. Tak to zrobíme. No. Jak to teďka zrobit? Jsem to zadupal. No. Ach jo. A dobré, dobré. To možná stačí. Já myslím, že jsem... No teď jak to tam dát? Do toho, čekaj. Musím to, ne? No. Vlejst tam. Tak. No. Ježíš, teď jsem to zase vytáhl ještě. Ach jo. No. No. Tak. Ten tady nějaký bordel. No. A myslím, že to, že jsem tam mohl ještě i klidně víc možná. No, přehlídka. Myslím, že dobré, ne? Co? No.